Řečeno s nadsázkou, něco jako první krok Neila Armstronga na měsíci, je v Třebíči spuštění digitálního kina. Stalo se tak ve čtvrtek 11. srpna a úvodem nemohl jít nikdo jiný na plátně než Šmoulové. Jsme tady. Přesně tam, kam si chtěl odvést. Otázkou je, proč? Tak digitální kino se osvědčilo výborně, kino je plné, hrajeme každý den 3 představení od toho čtvrtka a myslím si, že lidé jsou spokojeni. To znamená, že takové ty představy, že bude chodit méně lidí a že digitální kino je dražší, se zřejmě nesplnily. Naštěstí ne, měl jsem velké obavy, protože stupenka přece jenom je skoro dvojnásobně dražší, ale je vidět, že lidem to nevadí a byli zvědaví, jak to vlastně vypadá to 3D.